konkrétní datum vám neprozradím, ale s jistotou vám mohu říct, že to bude ještě letos na podzim. A kdo chce vědět víc, ať pozorně sleduje webové stránky www.tophelpplus.cz. A vše se včas dozvíte. Nadační fond Top Help vyplynul úplně přirozeně z hlavní činnosti Top Help, pochopitelně, a zaměřuje se především na péči v domácím prostředí, na komplexní služby, což je zdravotní péče a osobní asistence. Fond bude především pomáhat klientům Top Help, aby všichni žili co nejdéle plnohodnotný život ve svém přirozeném domácím prostředí. Aby všichni mohli dělat to, co je baví, těší a samozřejmě, jak jen dlouho to půjde. A to přeji nám všem.